Taky si občas říkáte, že nemáte co na sebe, když stojíte před skříní, která je nabitá vašimi věcmi a čeká vás důležitá schůzka a vy si říkáte, že nemám co na sebe. No tak tyhle starosti teď můžete hodit za hlavu, protože v Praze vznikla Fashion Téka, kterou založili dvě mladé talentované ženy, Eliška a Lucka. Založili půjčovnu oblečení a mým hostem podcastu je právě jedna ze spoluzakladatelek Eliška Bulínová. Eliško, krásný den a díky, že jste přijala pozvání do tohoto podcastu. Já vám za to pozvání moc děkuji a dobrý den. Krásný den od mikrofonu ve studiu info.cz přeje Kateřina Haring. Eliško, kde se zrodil vlastně ten nápad? Tak tady se přiznám, to byl nápad ludský. Ona vlastně se vždycky zajímala o udržitelnost, o společenskou odpovědnost a pak se začala víc zajímat a věnovat o to téma dopadu textilního průmyslu na, na naši planetu a jak se vlastně samovzdělávala v této oblasti, tak se dostala až k tomu, že v zahraničí fungují takovéto podobné půjčovny, které půjčují lokální módu nebo udržitelnou módu a Líbil se si, si jí ten koncept, moc se jí to líbilo a byl byla ráda, kdyby něco takového existovalo i u nás. Takže s tím potom přišla za mnou, protože my jsme kolegyně z práce, takže se známe, nejsme jen kamarádky, ale známe se dobře i pracovně, víme, co od sebe čekat. Tak s tím přišla za mnou a já jsem byla tím nápadem nadšená, protože sama vím, že bych to mnohdy takovouto službu využila, když jsem pracovala v korporátu. Co bylo na začátku toho rozjezdu nejtěžší? To se vlastně moc nezměnilo. Řekla bych, že po těch necelých dvou letech, co to děláme, je to pořád to stejné. A to je vůbec vybudovat nějaké to povědomí nejen o naší značce, ale o té službě jako takové. Protože my nejsme tradiční půjčovna společenských šatů nebo svatebních šatů. My půjčujeme semiformální outfity na i běžné nošení. A tím, že to je služba, která v této podobě v Čechách ještě neexistuje nebo neexistovala, tak je velmi těžké vytvořit to povědomí pro ženy a vůbec, aby zvážili půjčování jako alternativu k nákupu těch modelů. S čím se třeba setkáváte u klientek? Mají, já nechci říct nedůvěru, ale řeknou si, no jo, já to už někdo nosil, a já to nosit jako třeba ani nechci nebo nevypůjčím si, není tam takový trošičku despekt jako k tomu, nebo? Tady v tom to... ne zrovna, což my jsme trošku čekali, že by hmm. mohlo být, že jim vlastně vadí, že, že by mohlo vadit, že to je oblečení z druhé ruky, teoreticky. Ano. Ale s tím jsme se vůbec nesetkali. Ty Obavy jsou spíš ze strany klientek dvě takové hlavní a to je, že jim to nebude slušet nebo že jim to nebude, prostě že jim ten model nebude sedět, protože u nás my fungujeme plně online, nemáme žádný ateliér, takže není možnost si to vyzkoušet. A ta druhá nejčastější obava je, že to zničí ty šaty, že prostě se jim poničí a, a co potom, což my samozřejmě počítáme s takovým běžným opotřebením, je jasné, že když v tom jdete na nějaký večírek, na párty, že prostě si ten večer chcete užít a tak je jasné, že se to prostě polije, bude na tom skvrná od nějakého jídla, to je to je jako normální a s tím opravdu počítáme. a asi myslím, že většině lidí se jako nestane, že by úplně zničili šaty během jednoho večera. To by takže... být hodně divoký večírek. Ano. <laughs> Ale i tak je to v mysli těch žen jako poměrně bariéra a obava, s kterou, kterou mají. Tak to mi překvapuje, to je úplně něco jiného, než jsem si myslela. Ty šaty po vrácení čistíte teda vy, to nedělá klientka, chápu to správně. Ano, ano, to je, ten servis je plně na naší straně, takže vám, když ty šaty přijdou, přijdou vám už tak, abyste si je mohla rovnou vzít na sebe, aby byly prostě opravdu připravené ready to wear. A, a pak si v nich užijete večírek, párty, svatbu, cokoliv a zase stejnou cestou pošle, ta klientka zpátky a to čištění je na naší straně. Samozřejmě jsme rádi, když nám třeba pokud k nějakému jako skvrně od jídla, od červeného vína dojde, když nám třeba napíše, že je to to a to, protože... Vy věděli, čím to čistit. Ano, nám to, to, jako ulehčí nám to tu práci, než na to přijdeme, co to je. A nemusíte být malým chemikem, abyste to zjišťovali. Je to... Lucka občas je. <laughs> uh... Otázka toho zkoušení, co jsem si nechala schválně až jako druhou. Mně se hodně líbí na vašem webu, vy tam máte možnost vyzkoušet si online, že si klientka pořídí selfie nebo si tam nahraje fotku, takhle jsem to teda pochopila. Ano, já. Tak, a ten vybraný model si na sobě vyzkouší. Jak to funguje? Já jsem to teda neskoušela se přiznám, protože jsem na to neměla pak čas a nechtěla se mi to selfie dělat. Je o to velký zájem od takovéto zkoušení, když sledujete parametry vlastně toho, jak si klient, prohlížejí web. Je, je. Je to vlastně aplikace třetí strany, kterou my máme integrovanou na našich webových stránkách a funguje to přesně, jak jste říkala. nahráte svoji fotku, selfie a pak teda zadáte svoje míry, trošku to jak upravíte, vy vidíte tam vygenerovanou tu postavu, tak si ji pocitově upravíte tak, aby to co nejvíc odpovídalo vaší postavě. A pak už jenom proklikáváte mezi jednotlivými modely. A, a oni už se sami nahrávají na ano, tu postavu. Ano, ano, už se to samotné nahrává na tu postavu a s tím, že je to skvělý nástroj na to, jak vidět, jestli vám bude slušet ta barva, jak budete přibližně vypadat v tom střihu, jak vám budou ty šaty asi tak dlouhé. A, I je úzké, jestli mi budou volnější nebo širší. No, to je právě trošku jako úskalý tohle to přesně. Ono to totiž nebere v potaz, ono to bere v potaz jako vaše rozměry, ale uh, vaši výšku a podobně, ale nebere to v potaz vlastně rozměry těch šatů. Takže se to přizpůsobí jak, když to úplně přeženu, i když budete mít jako postavu XL a ty šaty budou S, tak ono se vám to stejně jakoby přizpůsobí, jo? že tohle je trošku v tom je trošku nedokonalost uh, toho virtuálního zkoušení, ale pomůže vám to s výběrem té barvy střihu, jak jako dávám to poměrně hezký obrázek o tom, jak uh, v těch šatech budete vypadat. A když se koukáme do těch statistik, tak v průměru si ženy vyzkouší asi 18 šaty, takže poměrně potom to jako <laughs> proklikávají hojně, protože je to zábavná aplikace. A poučují si teda jedny šaty anebo pak si třeba vyberou i troje? Zjistím toho. Většina žen si půjčuje jedny, jedny šaty a více rošatů najednou se nám taky, taky máme takové výpočky, kdy si ženy půjčily třeba dvoje šaty najednou. Je to spíše v případě, že se jedná o tu dlouhodobou výpůjčku, kterou máme, tu měsíční výpůjčku, tak tam si třeba vezmou dva modely. Ale většinou jsou to u těch jako věcí na příležitost, jsou to jedny šaty a spíš se nám ty klientky potom vrací. Vy spolupracujete s celou řadou známých českých hoděvních designérů a návrhářů, mezi nimi například Beata Rajská, Lea Sedláková, Tatiana Kovaříková, je tam také společnost Šaty, Odivy a tak dále, já bych je tady všichni asi nestačila ani vyjmenovat. Podle čeho si ty návrháře vybíráte, se kterými spolupracujete? A, tak my se hlavně zaměřujeme na to, aby to byla teda lokální udržitelná produkce, etická produkce a vlastně kromě českých a slovenských návrhářů nabízíme potom i zahraniční udržitelné značky, takže tam pořád nám jde o to, aby to, bylo, aby to byly kvalitní materiály, aby to byly kvalitní značky, dobře zpracované a ideálně teda šité lokálně, protože chceme i tím projektem celým podpořit lokální, lokální módu a lokální tvorbu která, jak víme, pro ženy často nedosažitelná, buď to z pohledu financí, anebo i uh, z pohledu s vlastně jako umístění, že pokud jsou to ženy, které nejsou v Praze, tak je to pro ně složitější takové pro ty některé ty modely si vyzkoušet. Takže takhle vlastně vybíráme ty, vybíráme ty designéry s tím, že ještě se snažíme držet v nějakém finančním rozmezí. Přibližně kdy ta pořizovací cena šatů nebo modelu je, bych řekla, rámcově 8 až 15 tisíc, 5 až 15 tisíc. Takhle tady v, tom, tady v tom rozmezí se nejvíce pohybujeme, protože to potom má vliv na tu výpůjční cenu, tak abychom nebyli úplně přestřelený Aby na naše byly Přesně tak. Vy jste zmínila, to mi právě také napadlo, že máte i mimo pražské klientky, je jich více nebo je to tak třeba vyrovnáno, ty které jsou z Prahy a z okolí. Je to tak půl na půl, bych řekla velká města versus menší města. <laughs> a je to my jsme očekávali na začátku, že klientela bude hlavně z větších měst. To jsme si mysleli a to se nám teda úplně nepotvrdilo. Máme opravdu i několik zákaznic fakt malých, jako malých vesnic, kam ty, kam ty šaty posíláme. To je asi zajímavá sonda, jo, jako do, do české klientky. Je to spíše žena, která je mladší, nebo jsou to i třeba, řekněme, ročníky trošičku starší? Protože bych očekávala, že tuhle službu, především právě možná s ohledem i na některé ty předsudky, o kterých jsme se na začátku mm -hmm. bavili, že to bude spíš určeno pro ty mladší ročníky. Jak je, Co říkají vaše zkušenosti? Tak nejvíc zákaznic máme asi v takovém věkovém rozmezí 30 až 40 let, bych řekla. No to souvisí s tou životní situací nebo fází, ve které tyto ženy jsou, že mají, bych řekla, už třeba vyšší příjem, mají ty společenské aktivity, na které se jim to hodí. A je to teda taky ovlivněno tím, že my s Luckou jsme v této věkové kategorii, takže podle toho si vybíráme ty modely, které nabízíme. A my jsme se v rámci spoluprácí s influencery kontaktu, jsme kontaktovali i třeba mladší holky, kterým bylo 20 něco, něco 20, 20, plus a ty nám třeba řekli, že se jim to strašně líbí ta služba, koncept, všechno se jim to jako moc líbí, rádi by s námi spolupracovali, ale nevyberou si, protože by potřebovali něco trošku víc mladistvého na takže tam jsme si řekli, Luci, jsme starí. <laughs> Tak <laughs> ty se mě hodně pobavila. Uh, když se vrátíme k těm předsudkům, jsou tam ještě nějaké další, které třeba jsme ne nevzpomněli, jak jak vy říkáte, že ti mladší, teda chcou něco mladšího, my to teda přišlo do ale <laughs> <laughs> um, Ne, myslím. Je tak, samozřejmě je to hrozně těžké se jako trefit do vkusu všem a zaujmout jako všechny, takže s tou první kolekcí, se kterou my jsme začínali, jsme to tak jako testovali a šli jsme od trošku extravagantnějších modelů mm. po takové víc klasické a ty jako zkouši, zkoušeli jsme prostě, co, co se bude líbit, o co bude, o co bude zájem. Teď už po těch téměř dvou letech asi máme lepší představu, co, o co mají české ženy zájem. Takže snažíte se pochopit to, od co by byl zájem si půjčit a podle toho ty modely vybíráte, nebo jsou tam nějaká další kritéria ještě? A, tak u těch konkrétních modelů nám potom záleží i na, na zpracování, na kvalitě toho materiálu, aby to pořád bylo v souladu s myšlenkou té udržitelnosti. Uh -huh. Ale teď už víme, že vybíráme většinou střihy, které jsou třeba one size, uh, jsou variabilnější, šaty, které mají pásek nebo se dají různě přizpůsobit, uh, jednodušit přizpůsobit přizpůsobité postavě. Je to prostě pro ty klientky, je to snaží si takovéto modely půjčit tím, že jsme, tím, že jsme plně online. Takže už, už takhle trošku víme, uh, a že i můžeme být třeba odvážnější v těch barvách, protože je pravda, že si černé šaty má doma kde kdo, ale nějakou výraznější barvu nebo výraznější vzor, to je to, co si chcete půjčit, protože se vám to třeba okouká. Všichni se vás budou pamatovat, když máte zářivě růžové šaty na večírku, takže příště už byste raději sáhla po jako jiné barvě. Mluvíte o udržitelnosti. Právě otázka udržitelnosti v módě je podle mě docela složitá, protože stále tady máme spoustu fast fashion brandů, které jsou levné, jsou velmi dostupné, možná právě pro ty mladší ročníky. Na druhou stranu se setkávám s celou řadou žen, které dělají uh, věci, které jsou opravdu udržitelné v té módě, ať už jsou to výrobky opravdu z kvalitních materiálů, které dlouho vydrží. Jaká je vůbec cesta ven z tohohle začarovaného kruhu podle vás? No je složitá. Protože je to opravdu složitá cesta, bude určitě velmi pomalá, a protože jako vý, nebo výhoda. Pro někoho výhoda fast fashion je ta cenová dostupnost a celkově dostupnost všude, kdykoliv, jakkoliv a, a s tím jako udržitelná moda nemůže, vlastně tady v tom se neví. jako nemůže, přesně nemůže konkurovat. Ale každý můžeme poměrně jednoduše v té módě nějak zpomalit, v tom našem chování. A My máme třeba na webu článek 10 typů, jak v módě zpomalit. A základem je mít mít prostě funkční šatník, mít šatník, který můžeme nosit často, jednoduše kombinovat, mít v něm věci, které nám jsou, a potom, a potom vlastně si ty další modely si půjčovat měnit, nakupovat z druhé roky, upcyklovat, nebo něčeho si opravovat, hezky se starat, hezky se starat o ten šatník, který již doma máme a ideálně, aby tam možnost si koupit něco nového byla až ta poslední varianta, kterou zvažujeme. To teď neříkáte zrovna dobrou větu pro celý ten modní biznis, který na tom vydělává miliardy vlastně po celém světě. A možná je opravdu těžké i pro nás klienty někdy odolat těm hot trendům, nebo jak to správně nazvat.